Navrhuji, abychom se tímto programem řídili. Má někdo jiný návrh či připomínku? 26. červenec roku 2017 se stal dnem, kdy se zastupitelstvo města Svitavy sešlo na svém možná nejkratším zasedání. Navíc o prázdninách, což nebývá zvykem vůbec. Přesto se jednání dobralo výsledku. Šlo totiž o schválení záměru podat žádost o dotaci na stavbu zastřešení zimního stadionu. Když se před několika lety vedení města sešlo s vedením tělovýchovné jednoty Svitavy, stanovili si sportovci priority, které si přáli podpořit. Tenkrát dostala přednost výstavba nové tréninkové haly a ta se v těchto dnech už opravdu dokončuje. Bude sloužit jako multifunkční tělocvična také pro místní školy. Máme připravený projekt zastřešení jednou z podmínek, která je v rámci podmínek ministerstva školství, je, abychom doložili v podstatě usnesení zastupitelstva, že souhlasí s podáním žádosti. Musím říct, že žádost máme v současné době zpracovanou. Dobré je, že když žádost podáváte, tak cvičně vlastně si vyplňujete hnedka i podování této žádosti, tak aby ministerstvo vědělo hned, jak bude, jak naplňujete ty daná kritéria. Maximum, které můžeme v rámci této žádosti získat, je 49 bodů, je maximum. Naše žádost, kterou podáváme, tak je podávána v rozsahu 44 bodů. Důvodem, o které body jsme přišli, tak pokud podává žádost o dotaci územně samosprávný celek, je 0 bodů, pokud podává spolek, tak je 5 bodů. Protože spolek musí být majitelem té plochy a tělovýchovná jednota v tomto případě majitelem této plochy není, tak musí žádost podávat město Svitavy a tím vlastně v celém hodnocení ztrácíme 5 bodů. Jinak všechny body, které jsme v rámci hodnocení mohli získat, tak žádosti jsou v maximálních výších. Takže teď jenom uvidíme, jak se bude celý projekt vyvíjet. Tak jak je uvedeno v důvodové zprávě, projektové náklady jsou v současné době projektovány na 28 milionů 300 tisíc korun. Samozřejmě výběrové řízení může částku snížit a vidíte sami, že žádáme o dotaci téměř 17 milionů korun na tuto investiční akci, s tím, že 12 milionů je v rozpočtu města vlastně na tuto část připraveno a tak je i vlastně počítáno s naší spoluúčastí. Na řadu tedy přichází dlouho slibované a také z různých důvodů dlouho odkládané zastřešení zimní ledové plochy. Pokud se v listopadovém rozhodnutí ministerstva objeví kladné stanovisko, mohla by výstavba začít snad už na jaře příštího roku. Prosím tedy o hlasování. Tak já vám všem moc děkuji, že jste jednohlasně tento projekt podpořili a žádost o podání dotace. Moc vám děkuji za účast na dnešním jednání a přeji vám krásný zbytek dne. Mějte se hezky, nashledanou. Thank you.